Wow. Skoro. No vedoucí tam bylo, ne? No vlastně jo, taky ještě. Dobře. Je tam. Ups. Počkej, bombák, to je dobrý. Zase ne. Ty podívej, on dvakrát zabere a... Kdo se mě to tlač? To se není pravda. To je čtvrtá šance taková titulá. To jsem viděl, jak ho trefí. Ty pojď sem, ty pojď tam. Až to blíž! Prý máme za to, že nás je keca. Ale zase do něj. No. Pátá. No, že by jich bylo už víc možná. Ale šups. Chceš si to sednout? Jsem čekal, že trefí tyčku nebo něco. To stát ani nejde, ne? Šla by trefí tyčka úplně v pohodě. Nejde mu telefon. Čím to bylo? Chytá takový tydly bobky. Zase do něj.
ale pak jim se to chytí. Levá, víc. Oni byli vždycky leví. Ztráta rychlost. Revíkají ti rychlost. Ten nešel a plno. Jo, jo. Jako, máte zase nedaleko k nám, ne? Ti dám pocit, že jim jde. Dobře, to pustil, Mára. Já nemám ale papíry, takže to byla blbý, ale... Kolik, jak nejde? Ouuu! Zase jsem to neviděl, s váma kecám. Zase ten zelený. Zdravím. Zase ten zelený, no. Pojď samé, pojď! Alebo stíhne, stíhne. Hej! No, sice po zemi, no. No, chtěl patičko. Hej, co jsi měl zpracovat? Já bych si sledoval hru. Kdyby ne. Kloubáček na penaltu. Ne, přímo na bránu. Zabíjáme! Dobré! Dobré, výborně vyčíš! To bylo dobrý. No to bys to takhle dobře nezahrál. Já bych dal kolo. Já to bys si stříhal doma do vingu. Jo. Předtím dával kočát v pravici. Čistě, čistě opustil. Ne, no, sázal trefil.